Teď ale musíme někam telefonovat. Jdeme na to. A dobrý den. Halo, halo, tady je Lukáš Bárcej. Dobrý den, to je Jana? Dobrý den, ano. My jsme totiž naprosto přesvědčení, že vy jste největší faninkou zpěvačky LP tady v České republice. Vy jste nám už taky psala takový docela jako bouřlivý příběh toho, jak jste scháněla lístky na LP. No, dokonce jsem jí psala, ano. Týden na to se objevila zpráva, že LP bude vystupovat v Praze v Roxy. Tak pro mě bylo těžké do Prahy si pro lístky. Tak jsem spoléhala na internetové stránky, bohužel v předprodeji nebylo možný. Ano, takže je to tak, že vlastně se dá říct, že LP přijela proto, že jste ji pozvala. No vlastně jo, že jo. Jasně, jasně. Řekněte mi, když byste teď šla k nějakému oknu a ano. Podívala se třeba jako směrem na ulici. Vidíte na ulici před vaší branku někam před dům? Vidím tam červený auto. A je na něm něco napsáno? S logem Radio City. Jo, jo, dobře. Jak je to možný? Helejte, Jano, a my vám něco vezeme. Ježišmarja. My vám vezeme. Ano. Dva lístky na LP na příští pondělí. Ne, to není možný. A rychle, ať si ty lístky můžete přebrat. Ježišmarja, no to není pravda. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, máme pro vás tady takové vstupenky. Nebože, to není pravda. Ahoj, ahoj. Mějte si moc hezky, já budu vás stále poslouchat. Nashledanou. Jsme rádi, ahoj. A pro vás ostatní mám skvělou zprávu. Nejspíš se už na koncerty ty pražské LP nedostanete, ale LP bude na Colors of Ostrava. Jsme Radio City 937 FM.